Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa a jak už můžete z nadpisku videa poznat, jedná se o Stream Challenge. Co to ta Stream Challenge znamená? Challenge je to hlavně pro mě a to z jednoho prostého důvodu. Budu se teďka v průběhu 2 až 3 týdnů opravdu dost snažit, abych streamoval v podstatě skoro každý den. Nevím, kolikrát mi to vyjde, každopádně se budu snažit streamovat, kdy mi to půjde, kdy budu moc a takhle. To znamená, že třeba dneska, to znamená v neděli, budu streamovat od 19 hodin, takže doufám, že přijdete. A proč to mám jakožto challenge? Protože jsem se teďka asi 2 nebo 3 dny zpátky bavil s jedním člověkem z Twitche a ten vidí, že v podstatě se teďka docela dost snažím streamovat, docela dost se snažím jakoby pozvednout tu moji komunitu právě na Twitchi a řekl mi, že v podstatě se teďka bude tak nějak 2 až 3 týdny koukat jakoby na ty moje statistiky a pokud po těch 2 až 3 týdnech uvidí nějaký nárůst, tak by mi teoreticky mohl dát partnerství. Co by pro mě hlavně znamenalo mít partnerství na Twitchi je to, že byste si každý sám mohli nastavovat kvalitu, což je strašně super, tím pádem i lidi, co nemají třeba tak rychlé připojení, si budou moct nastavit třeba 360p, 480p a ostatní to budou mít normálně jako klasicky na Full HD. To znamená, jakoby každý si tak nějak vybere podle svého uvážení a také podle svého připojení. Dále, co je tam super, je to, že mě budete moct přímo podpořit subscribama, což jsou jakoby takové předplatné na můj Twitch kanál, díky kterému budete dostali různé emotikony, které budete moct používat v chatu a další výhody, jakož to bude třeba zviditelnění víc jakoby těch soutěží, že budete mít víc tokenů a podobně, ale to všechno bych vám samozřejmě řekl až se k tomu právě dostaneme. Každopádně, aby i pro vás byly tady tyto streamy zajímavější a nebylo to jenom o tom, abyste mě zase podpořili, je to, že budu na každém streamu rozdávat také klíč. Klíč to bude velice unikátní, protože to bude náhodný klíč od Key4U, ve kterém je v podstatě 1500 kombinací nějaké hry na Steam. To znamená, já vám dám klíč a já sám nebudu vědět, co jsem vám dal za hru. Vy to potom zadáte na Steamu a uvidíte, co jste vyhráli. Bude se to buď to losovat, nebo to bude nějaká otázka jakoby z toho celého streamu, třeba že co jsem hrál jako první na streamu a podobně. Tím pádem budu samozřejmě velice rád, pokud budete chodit na ty streamy a budete mít celou dobu zapnuté, protože samozřejmě tím mě podpoříte samozřejmě úplně nejvíc. Ale čím mě také podpoříte je samozřejmě to, když prostě i přesto, že budete třeba muset dělat domácí úkoly a podobně, tak ten stream zapnete, dáte si ho jenom na lištu a budete mě případně poslouchat, nebo už ani to ne. Jde o to, abych tam měl co nejvíce lidí samozřejmě. O tomu Twitchi jde, takže v podstatě tímhle způsobem mě můžete podpořit. Budu samozřejmě také velice rád, pokud to budete sdílet ty moje streamy, pokud budete to ukazovat svým kamarádům, řeknete, hej Lelek právě streamuje, nechci se jít podívat, jak hraje Assassina, hej Lelek právě streamuje, pojď se připojit, hrajeme společně Agara a takhle. Budu toto strašně moc rád a doufám, že za ty 3 týdny uděláme progres. Neříkám, že 100% že dostaneme za 3 týdny partnerství, to jako by bylo hodně super, ale je to hodně velký krok, to samozřejmě přiznávám. Ale bylo by samozřejmě super, kdybych aspoň za ty 3 týdny viděl, že se mi ta komunita zvětšila a že tam chodí zase o nějaké to procento pravidelnějších diváků více, protože já už mám svoji nějakou komunitu na Twitchi vybudovanou a chodí tam strašně super lidi a máme tam strašně super komunitu. A budu velice jedině rád, pokud se do této naší komunity, která je Lelek's Crew, připojíte i vy. Každopádně, na závěr, taková ještě jedna docela fajn věc, kterou většina z vás buď to nepoužívá, nebo o ní ani neví. Na Twitchi je takové speciální tlačítko a tím je follow. Tím podpoříte mě jakožto toho tvůrce a také, pokud si to nastavíte správně, tak vám přijde vždycky mail, že jsem začal streamovat. Já vám v tuto chvíli ukážu, jak toho docílit, protože většina z vás, co mě dáváte followy, si tady tohle neděláte, takže si to zkontrolujte i ty z vás, co už mě právě tento follow dali. Jdeme na to. Tak jo, jediné, co musíte udělat, je to, že si najdete na stránku twitch.tv/lelek.cz, což je kanál, na kterém já samozřejmě teďka budu pravidelně vysílat. Zajdete tady dolů a tady máte takové srdíčko sledovat. Na to kliknete a tím pádem se mě začali sledovat a připíšete se mě mezi tady tyhle followery. To což vám samozřejmě moc děkuju. Ale co je pro vás ještě výhodnější je to, že si zapnete tady tyto notifikace. V tuto chvíli, jak můžete vidět, mi to nejde. A to z jednoho prostého důvodu. Nastavení mám nastaveno, aby mi nechodily vůbec, ale vůbec žádné notifikace o tom, když jsem začal streamovat. A tím pádem si v podstatě zapnu tohle, když začne vysílat nějaký kanál, který sleduji. A tím pádem v tuto chvíli, když se potom zase teďka uložím, což udělám tímhle způsobem, a vrátím se na tuto stránku a dám F5 nebo refresh, tak teďka už bych to tam měl mít teoreticky buď to nastavené, anebo to teďka už budu mít povolené na toto nastavit. Takže když se k tomu teďka zase vrátíme, tak jak můžete vidět, dáme on a tím pádem mě budete kdykoliv, nebo
vám kdykoliv přijde mail s tím, že jsem začal streamat. Což je strašně super věc a vím, že ho jakoby hodně lidí nepoužívá. Někteří z vás používáte Twitch Now, což je takové rozšíření na Chrome, což je samozřejmě také velice super a také vás to upozorní okamžitě, když začnu streamovat, ale tady toto je taky jedna z metod, kterou můžete používat, abyste byli ještě více v obraze, když začínám streamovat. OK lidi, každopádně to je tedy pro dnešní video všechno. Jak jsem řekl, budu streamovat i dneska, to znamená v neděli 1. října. Budu streamovat od 19 hodin, budu streamovat minimálně Assassina, tak hodinku, možná i 2 hodiny. Potom se zahráme samozřejmě i něco společně a prostě se budeme jako každý večer společně bavit. Mějte se krásně, uvidíme se dneska na streamu a nebojte se. Neznamená to, že budu streamovat, že budu jakoby zanedbávat YouTube. Já se snažím jakoby vydávat teďka strašně moc videí, což se mi daří, ale řekl jsem si, že si dám ještě takovouhle streamovací challenge a přidám k tomu pořádnou dávku streamu. Mějte se krásně lidi a uvidíme se večer, doufám, v co největším počtu. Mějte se krásně, čau.